Kámo, krátký report, United-Wolves. Absolutně příšerný zápas. My jsme no byli horší než oni. Víš, jak mě to připadalo? Mně to připadalo, jako kdyby hráli prostě dorostenci. Víš, že nějaký mega dobrý tým v dorostu, až, a my jsme ten mega dobrý tým v dorostu jako hráči United, a šli si zahrát proti chlapům. A to fakt nepřeháním. Kámo, Garnáčo za celý zápas ani jednou neobešel proti hráče. Ani jednou. Právě opak je tu dost na, uh, tak zatěmňuje oči právě to, že byl v OSM a tam úplně vlastně byl technikou někde úplně jiný jako celý tým a vůbec se mu nezapadal podle mě. Uh, Harry ostává jakože u v United, má rád klub a verí, že dostane kopu příležitostí v této sezóně hrať. To povedal vlastně nějaký zdroj blízky Harrymu, tak to povedal Fabricio. No a čo na to vravíš? fakt na nervy, kámo. A jak jsem říkal, že mu přeju, aby se mu dařilo ve vezemu, kámo, tak já přeju jednak, aby šel co nejdřív do... Mm -hmm. A druhá věc, no doufám, že, je, že tam bude úplně že se mu tam vůbec nebude dařit a že, ho, že mu všichni budou nadávat zmrdovi. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl rozkecána a návaly přestupů, protože ten týden z toho stalo zase jako prase. Klasická zdraví, úderná dvojka, velká práža, ahoj velko. Ahoj práža. Krása, to bylo emotivní. No a <laughs> <laughs> čeká nás fakt ranec přestupů, takže kluku... Pojďme asi, co budeme prvně probírat na, na YouTube, protože tam bude nějaká jedna velká téma, ne? Na YouTube budeme preberať prestup Neymara, to je asi to najväčšie, co sa stalo. Okay. A, a zotrvaním OK. No a na Hero, co budeme probírat na pánovi Hero, kromě toho, že tam samozřejmě píšeš články? <laughs> Okrem článku budeme rozoberať jednak zranenia Kevina De Bruyne, Timbera, Kurto a -ku a, a, potom vlastně strašně veľa prestupov, respektive neprestupov. Neprestupov v podobě Megwaira, prestupov v podobě Kaiseda, uh, Olizeho, zřejmé Laviu, mm -hmm. Barcelona chce kancela, máme velký příliv hráčů do Saudské Arábie, najnovšie je teda uh, Laporte, přestupuje do Al-Nasr, City za paketu a vela, vela dalších věcí. Mm -hmm. Takže přestupuje to. no a zároveň... Koukám, mám to teď v Discordu, tak mi to připomnělo, že jsme spustili Fantasy Premier League, která, kterou máme jenom pro Hero členy, ale že jo? Jo. Yes, takže vy, co jste na hýrou a posloucháte to, tak se určitě taky, můžou se pořád připojit, ne? I když už bylo první kolo. Mm, ale prvé kolo vynechali. Chápu, ale každopádně připojte se určitě, než bude víkend, než, než bude druhý kolo. Tak se určitě připojte do naší uh, soutěže nebo do našeho Fantazy Premier League Hero Hero. A. Uh, odkaz na to máte na Hero, nebo respektive v, na Discordu. Na Discordu mm. máte odkaz v oznámeních. Když se podíváte do oznámení. A nebo, Marek, Marku, mohl by si prosím po tenhle podcast to hodit na Hero, jenom odkaz, uh, odkaz na, na, tenhle podcast, ať třeba lidi, co nemají Discord, tak ať se tam taky můžou připojit. Já jsem skoroval hrozně slabo jinak. V prvom kole. Já jsem to viděl, já jsem to viděl, kam já jsem čekoval tvůj tým a vůbec to nemáš poskládaný, jako aspoň z mého pohledu dobře teda, no. Mm. Jako, no, o, uvidíme, sám. jako samozřejmě, jako, že stát se to může hodně, ale samozřejmě dojebalo tě zranění Kevina, že jo? je to tak? Jako hodně, ale... Ale některý hráče bych tam třeba vyloženě nedal, ale to můžeme třeba potom probrat, v, až budeme mít třeba 4-5 kol, mm -hmm. že, že, bych některý, jako jsem koukal, bych to... Ale já jsem šel taky jako do nějakých jako risků, jako že mám tam třeba v obraně, mám tři hráče z Newcastle, že jo? <laughs> okay. Takže jsem šel jako hodně, hodně do toho, že prostě doufám, že z Newcastle bude dařit, že nebudu dostávat goly, protože když jo, tak jsem jako by v píči, že jo. Asi ano. Takže, takže tak, ale můžeme klidně možná přečíst ty naše týmy, ne? Můžeme. Můžeme. Jestli ho, kdo ho najde dřív, tak může začít. Já už jsem ho našel. Tak začni. Alison, Trent, Trippier, uh, Stones, Odegard, De Bruyne, Mitoma, Casemiro, Haaland, Joao Pedro, Jackson. OK, takže ty máš 3-4-3? Jo. OK. Já mám teda 4-5-1. Mm -hmm. A já mám Onana, Lisandro, uh, Botman, Burn, Trippier v obraně, potom záloha Mitoma, Salah, Bruno, Medizin, Saka a v útoku Haaland. Mm -hmm. Takže já, já kámo na útočníky mám vždycky nervy, podle mě tam prostě nejsou, jako krom, tam jenom Haaland a Kane už teda ne, takže jako útočníky. Možná dobrý pik je, ty tam máš toho z Brightonu, ne? Mm. Jo, Pedro. Jo, máš ho tam, že jo? Mm -hmm. mm, to bude možná dobrý pik, to jsem tam možná měl taky dát, no. To trošku jsem možná lehce jako dojebal, no. A kámo, co bylo tvoje největší překvapení v tom fantasy, by první kolo? Jako myslím z tvého týmu, kdo tě třeba nejvíc zklamal nebo nejvíc potěšil? Zraněně De Bruyne, no. No jasně, já tak zranění neovlivníš, ale myslím jako, že z hráčů. A nebo i z toho, že třeba nikdo nehrál, nebo tak. Mm, a tak já mám tam hráčově, který většinou nastupují, takže já jsem tam nemal nic také, že má by mě vysloveně prekvapilo. A tak třeba Stones nehrál, že jo? Stones nehrál, ale Stones byl s otázníkom. Ok, ok, ok. Stones byl s hmm. takže... Hmm. Ne, očekával. Jako u, mě, u, mě, největší, jako suverénně největší překvapení bylo vystřídání Lisandra o poločas žluté karty, fauly. No, jasně, a, a je to takhle. Jakože budeme řešit asi na Hero potom United, ne? Můžeme Premier League opor řešit. No, no, tak to pro mě bylo jako největší překvapení a to mi vlastně udělalo mega čáru přes rozpočet, protože já jsem si byl jistý, že prostě udělají čistý konto proti Wolves. Já na to měl mm -hmm. i vsazeno, jako by dokonce. Kolko a... si skoroval bodou? 76. Mm -hmm. A ty máš kolik? Pff, 52. Hmm. Ale nemám jedno čisté konto. Nič. Mm. A plus rání, já, já mám jenom United, mě. no, já mám jenom toho Onanu a plus já jsem počítal, že ten Lissandro prostě má 0 bodů, protože hrál jenom poločas a ještě dostal žlutou. Mm. Takže prostě bod za poločas a, a minus kartu, no ale nepřičetli se mu body za čistý konto, že to musíš odehrát, myslím, že minimálně 60 myslím. Mm. no, takže, takže opět píčovina, protože kdyby měl Martinez z těch pět, co jsem jako čekal, že bude mít, že prostě 90 minut plus čistý konto, tak bych měl 81, no, což by bylo už to, to je než, pěkné, no. To by bylo určitě, to už by, bych byl jeden z nejvejš v té... Má 89, má František Tuháček. Mm -hmm. Vede, vede po prvním kole naší tam <laughs> Premier League. OK. Ježiště, budem tady dávat taky týdenní, týdenní vždycky recap. Sumár. Sumár, přesně tak. OK, pojďme na nebo zase budeme rozeměřit fantazy jak manažera. Uh, jo, ale na... si, máme rádi jakýhle píčově, že jo? Ale poďme <laughs> na fotbal, no. Pojďme na fotbal. Uh, máme tu prestup Neymara. 100 milionová částka, dvojročný kontrakt, žádná opcia, Pekýž je z 300 milionů, už týká platu, za dva roky, s to Tý, že... Máš že... Jako ročně, jo? S tím, že... Áno, s tím, že... Plat může jít na 400 milionů do roku 2025 s bonusmi a nějakými komerčními dealmi. Ide o historický největší deal. Tak to aspoň napísal Fabricio Romano na Twitter. A počkej, jak může jít o největší, že Ronaldo má 400 jakoby, už daný, on má prostě 200 ročně. Nevím, tak to bylo napísané. Tak asi tam jsou ty bonusy, asi můžou jít teda vyšší. Na... Asi aj vyšší teda být, ale napísal, že jde o historický deal. Okay. Tak jako historické, otázka, jestli je jako největší, nebo historické jakože... Nevím, asi největší podle mě, okay. ale... Tak to ty bonusy musí jít navíc, protože Roncek má 400, jakoby ten, že má prostě garantovaných 400. Mně se dá, že má 400 už s těmi bonusy možnými. No Když jasně, to může ale... Být 200 ne, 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 ne on, on to má, ale jakože to nejsou bonusy, on Ronaldo má, jakoby to má v rámci... Má plat plus uh, marketingové povinnosti. Mm -hmm. Ale to jsou jakoby už, jakoby, že to nejsou jako výkonnostní bonusy nebo něco takového, něco, co musí udělat navíc, že jsou to už jako dané věci, které se stanou. Takže jakoby těch 200 ročně má, to znamená, že 400 za dva roky. No? Mm -hmm. Nem, tak to bylo napísané, no, že prostě historicky Otázka, co to tam najvětší. má za ty, že jo? Nejmar za bonusy, jestli tam nemá třeba i herní. No jasné, jasné. Takže toto se udělalo s tím, že no, ho potom nějak na to naviažeme. Takže první otázka na těba. Ako si to vlastně vnímal, prvá zpráva byla ta, že vlastně Neymar odchádza, hovorilo mm -hmm. se o Barceloně, Soudské aby mm -hmm. Major League Soccer a potom tam byly nějaké chabé spekulace v k Premier League. Mm -hmm. Tak jako si vnímal to, že vlastně odchádza? Jako takhle, já upravím svoje vyjádření z minulého týdne, když jsem říkal, že bych to z pozice Paříže neudělal. Uh, určitě to vracím zpátky, protože jsem nečekal, že to bude za 100 milionů. Mm -hmm. Potom mě jako za 100 milionů super přestup, uh, dostat za Neymara v, vzhledem k jeho zdraví, vzhledem k jeho věku a nějakému potenciálu do budoucna dostat 100 míčů, je podle mě výborný a neodmítnutelný díl. Takže mm -hmm. podle mě i ze strany Paříže že jako naprosto správný rozhodnutí vzhledem k finanční fair play, oni prostě potřebují někde i prodávat a dostat za Neymara 100 milionů je za mě jako bomba. Bomba ale oni se ho chtěli zbavit bez rozdělu na to, že přijde Saudská Arabie, alebo nepřijde Saudská Arabie. Práve, práve, právě, no. Ale já si myslím, že už to tam bylo takový, že že se so asi chtěli zbavit. Asi tušili už. Mm. Tak, já si taky myslím, že že tam byla určitě nějaká cenovka, ale to míčů je fakt bomba. V Evropě by prostě to bylo třeba pravděpodobně by to bylo hostování a kdyby to byla přestup, tak by to bylo 50, úplně max 60 a nevěřím tomu, že by to někdo dal. Spíš mm -hmm. by to bylo hostování do Barcelony s tím, že by byla obce, Co kterou by to neuplatnili. Mm -hmm. Takže pro Paříž za mě teďka zpětně, jak jsem říkal, že bych se ho nechal minulý týden, tak vzhledem k té částce, kterou jsem jako neočekával, tak za mě super deal pro Paříž. Tak ale je důležité povedat, že nechal bych si si ho i z toho, lebo jsme očekávali, že Mbappé odjde. Či? Určitě, taky, ale upřímně to nemá vliv na tohle, co jsem teďka říkal. I když Bape odejde, i když zůstane, tak stejně to byl za mě super deal, za 100 milionů nejmá. OK, OK. A co bys za to, na to... Ty? Mm, Jo, za 100 milionů určitě bych ho já predal, ale zvažoval bych jeho predaj v případě uh, odchodu Bapeho. Mm -hmm. To by som zvažoval, ale za 100 milionů si zase vím představit, že ty to víš prostě ty peníze prostě obrátit. Že... No, právě, právě tak si říkám, a ty to můžeš. Víš, že Neymar prostě je nestabilní a zdravotně, myslím, že je nestabilní. A zároveň je otázka, jakou bude mít motivaci hrát nějak dlouho, mm -hmm. protože jenom kolik je 31-30. A vzhledem k jeho životu, právě to nevidím na dlouhou kariéru. jako, mm -hmm. Takže jako za mě. A on tam má ještě kontrakt, no, v PŘT, No, takže... a obří, obří, to taky na obrovský. to nezapomeňuji, obrovský kontrakt. Jako z toho se prostě nají čtyři hráči z základu. No, to určitě ano. Tak já vám dodám, že vlastně kontrakt BAPE Neymar Messi bylo 200 milionů. No. To je neuvěřitelné. Jo, to máš, jak prostě. Fů, to máš možná, jak prostě celá základní sestava nějakého týmu Stop jako. No, možná ano. Možná, že jo, No, když je no, jako průměrný plat 20 milionů, tak to máš 10 hráčů. No, právě, a 20 milionů to je. To je to nejen základní sestava, když se takhle vemeš. No. To není, to je normálně celý tým, to je prostě 20 hráčů. Jakoby. Že v průměru ty hráči, když se rozdílíš třeba, dejme tomu v United, nebo v Liverpool, nebo kdekoliv, tak ty hráči, víš, že třeba Salah, OK, má raketu, ale například pak s tom hráči který mají 100, a mm -hmm. to znamená, že průměrný plat, kdyby to bylo 10 milionů, tak by byl v průměru 200 nějakých mm -hmm. Takže by si z toho nakrmil prostě vlastně 20 hráčů, že jo? Strašně, veda. Samozřejmě závisí od daní, no, jasně, v jaké no, krajině no. jsme a tak dále, a tak dále. ale jasný, určitě. To ale, ale víš, že ze tří hráčů nakrmíš 20. To mm -hmm. je úlet, no. To je úlet. To jsou obrovské peniaze. Mm -hmm. Takže, no a to rozhodnutí Neymara, že chápeš, nechápeš, co to vlastně priněsí. Za mě to jako, že tento mm -hmm. přestup je obrovský z hlediska Saudské Arábie. On je prostě si ho nevyšlo. Potom písali rovnakou čiasku za Mbappého a nakonec vyšel Neymar. Ale je úplně jedno, kterou trojicu vlastně získali. Mm -hmm. to, je, to je obrovské, že si získat Neymara. Aku já... Neymar, ty si rozprával zranění a tak dále, mm -hmm. ale kurva. Jako já úplně s tím nedávat... souhlasím a máš pravdu, jako co říkáš. Jenom z mého pohledu Neymar už ztratil to kouzlo. To kouzlo, on je furt výborný fotbalista. Ale jak je často zraněný, poslední prostě čtyři roky se fakt jenom kritizuje prakticky nonstop, tak už podle mě ztratil to kouzlo Messiho s Mbappem. Že kdyby tam šel Messi nebo Mbappé, jak si myslím, že je to fakt jako obří věc. Teď mm -hmm. příchod nebo přestup Neymara je takový, že jo, dává mi to smysl. Hráč, který jako už podle mě neměl motivaci, bude si na nakonec kariéry rakety peněz. Neberu to jako tak úplně. Dávám, přijde mi to podobně jako Ronaldo. Že pořád oba dva jako jsou určitě výborní. Roncek to teďka zase dokázal, že vyhrál zase ten pohár pro ně, že dvěma golama prakticky otočil zápas, že jo. Mm. Takže jako Roncek je furt jako skvělý. A, a to stejný, jako tam bude určitě Neymar. Ale myslím si, že by byl obří rozdíl, kdyby tam šel jako Messi nebo. nebo tak jako Mbappé by byla úplný jako masakr. To by byl úplně jako absolutní šílenost. Ale myslím si, že byl i velký rozdíl, by tam šel Messi, že prostě že momentální kvalitou je prostě jinde, jako no, než oba, jak Roncek, tak Neymar. Tak vidíme, co vystrajá Messi v Major League Soccer, jakože Já. dneska v noci, u nás v noci, u vás ráno, nebo kedy, nevím, jako, u nás večer, u vás ráno, Uh -huh. Tam prostě zase dával, jsi viděl ten že tam strelil prostě? Ne neviděl, neviděl, neviděl. Ale jenom vím, že dával jako něco. Šest zápasů, devět gólů. Jo, viděl jsem mu Fabrici a statistiky. A jsou vo no, finále. Ten... No. Prostě tým, který byl poslední, nejhorší v lize, teda hrají ten pohár ligový uh -huh. a už jsou vo finále. Já bych, jenom chtěl, já bych jenom chtěl pozdravit všechny, kteří mi říkali, že jeden hráč nemůže změnit tým, že byli poslední a kurva může, to Messi do píči, je to Messi a... ale však je to to mesi, vole, celé. to není tak Messi, Busquets, Alba. To, to je jedno, jedno to bylo ale bylo jakože, jakože jsem, jsem říkal, že prostě když tam Messi přijde, absolutně zničí tu ligu a on jasně přišel tam, samozřejmě i Busquets, taky určitě jako důležitý hráč, se tak jako Alba, ale jako prostě jeden hráč, pokud ti to nemůže změnit, pokud to není Messi prostě. Mhm. Mm je to prostě genius. Je to genius 6 zápasů, 9 gólů. To je Jo, to je masakr, to je masakr, no. a spět tomu Neymarovi, jako uh, souhlasím s tím, že Neymar ztratil čárošek přiměřeně, ono hral 20 zápasů za sezónu, Právě. ale já si myslím, že například stále ťahá takých těch mladých fanoušků, stále je tu velká skupina, která se Neymara Asi zastává, jo. a prostě je to Neymar, víš, jako všichni mají. Asi jo, roky. ale jako ví, že nepřijde mi, že by se na sockách něco dělo. Ne? přijde, ti to by přijde? Co já vím, tak já když si vždycky tvorím ten Instagram, alebo Facebook, alebo Twitter, tak mě vyskakuje dost často Neymar. Ne, ale myslím, že teďka jako se děje ten přestup a vlastně to není ani žádný jako, nepřijde mi, že by to byl boom, že by se to všude řešilo, nebo jako, že samozřejmě se o tom jako lidi baví, ale když to přirovnám k tomu, jak se řešil ten bapek, to všechno bylo ty píčo, jak to je úplně neuvěřitelný, mm. stane. A teď mi přijde u toho Neymar, že taky, Jo, jako jde tam, ale prakticky to byl jako docela očekávaný přestup. Že asi se nečekalo, že se stane letos. Mm -hmm. No, to ale určitě jako bylo očekávané. To určitě bylo všetci rok jako bylo viděli, jistý, že... Jest to stane. No. jsme věděli, že nejmá skončí v Saudské Arábii, alebo že někde no. přestupí. Takže to určitě ano. Ale pro mě je to prostě velký krok, nebo velký milník pro Saudskou Arábiu, protože získali obrovské jméno. Mm -hmm. Samozřejmě už tam mají Ronalda, ale toto je také, že další jméno, prostě už darmo, už tam máš jo, to Benzemu, no. Neymara a Ronalda. Mm. Za mě třeba Benzema byl prostě větší šok jak Neymar. Podle mě to vyvolalo víc reakcí, víc jako šoku, víc překvapení. Možná je to i o tom načasování, že teďka už těch hráčů chodí hodně, že kdyby mm -hmm. prostě Neymar tam Možno šel ale... dřív, tak je to možná něco jiného, ale mně teďka myslím. fakt nepřijde, že by se jako něco, že by nějaké jako lidi byli překvapení, nebo že by to byl nějaký úplně šok. Mm, ale možná proto tak přišlo postupně, že Neymar odchází a bla bla Ale jako Benzema byl fakt velký šok. No, tak, Ale už tam je trojico, fakt. Ronaldo Benzema. Ronaldo Benzema. Neymar. Jako mm. hlavné tři hvězdy. al mm -hmm. itihad Al-Nasr, Al-Hilal. Neuvěřitelné. No jasný. A, a za mě víš, a je tam i Mané, který je prostě fur v top věku. No. Spousta jako dalších, jo. Jakože, já kámo nevím, já když furt přemýšlím nad tím Neymarem, tak mě třeba, já bych dával prostě úroveň jako prostě jedna Ronaldo, úroveň dva Benzema a úroveň tři je pro mě třeba na stejno Mané a Neymar. Nebo ten jako přes Po fotbalové jako ten... kvalitě možno ano, ale čo týká popularity, tak já bych dal Neymara hned za Ronalda To asi jo, ale jako by já spíš nemyslím fotbalové kvality, ale spíš jako ten šok toho vůbec přestupu tak za mě Neymar určitě hmm, hmm. Jako pro mě je to jako na stejno, protože mě to připadá, že bych absolutně neříkal, že tam jako půjde Mane do Soudské Arábie. Ne? Tak jako on měl jeden špatný rok teďka v Bayernu a to ještě bylo kvůli tomu, že ho rvali na že jo? Prostě ho dávali na pozici, kam vůbec nemá co. Jo, ale kdyby si, keby si viděl ty vyjadrení a tu tak to bylo jasné, že ho odjde. Já bylo vím, oni ho tam nechtěli, dýdě. já vím, no. no hmm. jasné. Ale on jako chtěl zůstat, že jo? No on chtěl dostat, ale tam už potom bylo jasné, mm. že to bude vása odskárabí mm. za také mm. peníze. Ty to je ako to mm. neuvěřitelné, co tam oni vybudovali za mm. velmi krátku dobu. Kámo, s ako... je možný absolutně všechno, lidi to to jako neuvědomují, ale je možný absolutně jako všechno. Ty pokud chceš, tak prostě když ty hráče právě tímhle stylem budeš nakupovat, tak z toho za chvilku bude jako druhá nejsledovanější soutěž na světě že jo, po Premier League. Myslíš, i... Myslíš si, že uh -huh. někdy si tak jakože evropský fanoušek zapne prostě Saudskou arabskou. ligu? Určitě, určitě kámo, jako jsem ja, to ja, prostě přesvědčil. Já ja si nevím představit, já ja jsem na tím rozmýšlel právě, když představoval uh -huh. Neymar, jednu osobnou věc, že uh -huh. prostě keď uh, začínáš pozerať fotbal, alebo pozeráš futbal, tak většinou pozeráš buď na, no väčšinou svoj oblíbený tým, který tě něčím jako zaujme a někoho se s ním stotožníš, a potom většinou, když pozeraš na druhé týmy, tak většinou pozeráš na konkurenciu, alebo prostě tam si pustíš hrá Real Barca, tak prostě je to obrovský mm -hmm. zápas, tak si to pustíš. Mm -hmm. Ale ako se třeba dokáže evropský fanoušik stotožnit, že že pověsí, no tak já faním Al Nasr, nebo Al Hilal. Pre mňa nejaké... Hráči, kámo, hráči. Uh, víš, že teďka ti dám Prosím? Nečívaný... prostě, že pověsí, že... No, no jak, tak, jak ty si začal fandit United. Jak, nebo jak jsem začal já fandit United? Já jsem miloval Ronalda a důvod, proč fandím United, je kvůli tomu, protože tam byl Ronaldo. Kdyby Ronaldo byl v Chelsea, tak dneska fandím Chelsea. To to jako, jako se mnou. Já jsem si potom postupně vybudoval vztah k tomu klubu, ale prvotně. Můj vztah byl prostě Ronaldo a kvůli tomu, že on hrál v United, tak já prostě faní United a samozřejmě k tomu se pak pojelo další věci, víš, že zjišťuješ se o tom klubu, zamilováváš se do toho klubu víc a víc, ale na začátku je to ten hráč a pro mě osobně, kdyby hrál prostě v Astonville, tak Aston Astonville, nebo jako prostě kdyby hrál v Liverpoolu, v City, v Chelsea, kdekoliv, tak prostě bych na 99% fanil tomu klubu, protože pro mě to fakt bylo na začátku fotbal jenom Ronaldo a nikdo jiný. No ale oni taky hráčů hráčov právě že nemají, protože oni nakupují iba hráčov prostě z evropského futbalu. Souhlasím, a to je právě a proto... prostě a tých hráčov prostě poznáš. A podľa mě, aj keď mm -hmm. kúpia nejaký talent, Mhm. Mm Pretože nejaký talent, který, alebo vychovajú nějaký talent, a začne sa o ňom rozprávať? Mm -hmm. Tak podle mě ta tá arabská liga stále nemá takú silu, takú váhu, aby si mm -hmm. si prostě povedal, že ty vole, tak toto je budúci víťaz Zlaté Lopty, tak idem pozorovat na Al Nasr. Mm -hmm. No, protože nesmí se na to koukat s ročním nebo dvouročním odstupem. Musí se na to koukat s nějakým pěti až třeba desetiletým, anebo i větším odstupem. A v ten moment, pokud se pořád bude zvyšovat kvalita hráčů, který tam budou chodit, a ve finále se nedostaneme do toho, že budou nakupovat hráče třeba ve stylu prostě Laport, Mar Marés, který už nebyly tak jako potřebný v tom City, nebo jako u Maréze je to otazní, že by se ho určitě nechali, ale vzhledem na ho prodali ale pokud se dostanou postupně do fáze toho, což prostě bude trvat, že dejme tomu, bude odcházet Haaland ze City a bude o ně bojovat Al se z Real Madrid, tak v ten moment, kdy tam začnou chodit takovejhle level hráčů, tak v ten moment se může dít to, co jako ty říkáš. Že v momentě, kdy tam prostě fakt budou ty top hráči a tam je jenom otázka, jak oni to dokážou jako tomu zabránit. Pokud samozřejmě UEFA tomu dokáže zabránit, OK, ale otázka je, jakou oni mají páku vlastně na tu Saudskou Arábii. Protože oni nechtějí peníze od UEFA, oni ani nepotřebují tam být spojený, oni si můžou udělat svoji ligu mistru. A je to samozřejmě dlouho, dlouhodobý jako proces, který teďka jako podle mě, drtivý většině lidí přijde naprosto jako nereálný, ale já v tom vidím jako tu jasnou vizi. No. A podle mě tohle je ta dlouhodobá jako vize. Prostě aby z toho udělali novou Premier League. A Myslí si, všichy. že je šance, že by se európske týmy spojili právě s so tými soudsko-arabskými a urobili si Superligu? Myslím si, že je to určite možný, no. Otázka, jaké sú vzťahy tých predstaviteľov FIFA? Uh -huh. Ako viem, že UEFA většinou riešila Superligu, ale predsa UEFA patrí pod FIFA. A jaké uh -huh. jsou sú vzťahy tej Saudské Arábie s FIFA? Pretože podle podľa oni si ich nechcú velmi pohnevať, protože vidíme, že aj Katar ako ľúbi FIFA. Tam jsou obrovské peníze, no, jasně, oni je protože mají obří prachy. No, no jasné, oni a i FIFA Ta zapchá, FIFA ani se nemůžou dovolit. No právě. A víš, a oni jim dlouhou dobu rvali prachy za různý věci, jim narvali prachy za mistrovství světa, než si uvědomili. Podle mě to, že měli mistrovství světa, je stále víc než ve všechny tyhle nákupy. Mhm. Mm a to na tom ta že ono, když si uvědomíš ty vole, tak jako by... Proč vlastně? Ale pro mě Nechci, přijde nějaká regulace zo strany FIFA. No a tam je právě, jako by to je otázka, jako Ak může být nějaká regulace? No právě, jako co když oni řeknou, to je v pořádku, dejte nám regulace, ale my nechcem být součástí vaší, uh, vaší organizace. My si uděláme prostě. Dobré, ale tím pádem právě vynecháš to, o co se snaží dostať Saudskou Arábiu na mapu futbalu. To znamená, že nie na maestro za sveta. Ty nie nikde vlastně. Mistrství světa je do, dobrá věc, to souhlasím. Mistrství světa je Nikde, ty nemůžeš říct, že opouštíš FIFU. Dobrý, ale FIFU, FIFA, ale podobně je možný, bejt kamarád s FIFOU, ale nebejt kamarád s UFO. No jasné. Tak, Když tak, jasné. Takže spíš jako Lebo takhle. Je, jakoby... evropská. je evropská. Napraveno. Já, já vím, že na to nemá, že prostě nějaký dosah, ale jde o to, že či FIFA neurobí nějakou reguláciu, a je to i možné, ani ty tyto právné věci, a prostě. Mm -hmm povedať, že, dobré, kámo, ale máš 200 Vieš, mil... Víš, prostě, víme, jaké jsou regulace v Evropě, co týká finanční fair play mm -hmm. a tak dále. Jsou obrovské mm -hmm. věci. Mm -hmm. A oni si prostě 300 milionů. Ne, jako já s tím souhlasím. Na druhou stranu se podívej, víš, že. Nebereme jako také regulace i či... aj, aj v Evropě, jako že... zrušíme ich potom. Ne, ale, koukej. Jaký je důvod, nebo já, já to jako chápu, ale. Španělský fanoušek si řekne, a já už jsem ty komentáře někde viděl, že Premier League je Saudsko-Arabská liga v Evropě, jenom to je každýmu jedno, kvůli tomu, že ty kluby mají historii. A já chápu, že splňují ty podmínky, že vydělávají hodně peněz a tak dále, ale za mě je Premier League nedoběhnutelná v těch právech. Podle mě prostě pokud se neudělá Superliga, tak týmy z Ita ta, ta obrovská díra mezi španělským, italským, německým a jakýmkoliv jiným fotbalem versus Anglie se bude jenom zvětšovat, se bude jenom zvětšovat, každým rokem. Se podívej, že teďka prostě chodí nejlepší hráči nebo velmi dobrý hráči prostě z, z Francie, Španělska chodí prostě do týmů, co hrajou o sestup, o sestup nebo o v druhý polovině tabulky uh, v Premier League. A víš, a já, já, chápu, že oni splňují ty, že si na to prostě vydělávají jako sami tím, jak je to brutálně sledovaný. Já to chápu. Ale na druhou jako stranu, tak ta Saudská Arábie není zase v tomhle tak moc jiná. Oni samozřejmě musí přeplácet, nevydělají si na to jakoby tolik, ale když si vemeš plat ve španělské lize versus plat v anglické lize, tak ty hráči jsou taky brutálně přeplacený. Víš, že co? prostě to, co si, to, co si vydělá fotbalista v AC Milán, tak to stejný mu dají v Bormutu. Okamžitě. Ja a ani nemrknou. Že... ani nemrknou. O tom jsem rozprával, ale prostě no. Saudská Arábia urobila akože, skok o 5 priečok alebo o 6 prěčok. Mm -hmm. Protože nikdo v životě 300 Neymarovi 150 milionů za rok. Mm -hmm. Dali by mu 40, 50. A to mm -hmm. byl prostě strop, který dosiahal. Oni mu dali mm -hmm. třikrát viacej. To ne, ale já to, já to chápu, ale stejně tak strop v sérii A je třeba, dejme tomu, 10, 10 milionů. Uh, 10 milionů třeba. A pokud by ten hráč šel do Anglie, v pohodě dostane 20. A to 10 ani nevím, jestli tam vůbec někdo vydělává. Tam prostě jsou nejlepší hráči, prostě Theo Hernandez, nejlepší back, možná jeden z nejlepších backů na světě. Ten porec vydělává 4 miliony. To prostě vydělává vole Tom Heaton. Jo, ale potom máš hráče, kteří je 8 talianské ligy už, to z je málo. Jo, jako 8 už je OK, 8 už je OK, ale pořád jsou to nejlepší hráči ligy versus v Anglii nejlepší hráči vydávají 20+. To je pravda. Takže furt je to jako třetina prostě oproti tomu, co si vydělají v té Anglii. No. Jo, ale stále máš tam ty obrovské regulácie prostě, že... Vidíme teraz například Newcastle. No máš, chce. ale jako... Ne, jako Arsenal som... mm. nemůže koupit Raju, musí ho zobrat na hostování, lebo mm. by jim nepasovalo do finančné fair play. Mm -hmm. A teraz si představ, že klub jako United, ale dajme tomu... Představ si Newcastle, saudsko arabský mm -hmm. Newcastle, který by nemal regulácie finančné fair play. Kámo, už by tam mali dávno narvaných hráčov. Mm. Dávno narvaných hráčov. No, teraz musí ja. robit nějaký projekt. Nemůžu. Mm -hmm. Povím, ne, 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 povím, chudáci nemôžu, protože hmm. na to mají obrovské peniaze a keby nemali finančnú fair play, už dávno mají nakúpené. Představ mm -hmm. Predstav si teraz United, ak by náhodou prišiel katarský majitel, teda zase je už rok sa rieši oh, tento predaj. Predstav jo. si to. Predstav si United, že príde tam nějaký shake a nie sú finančné regulácie. Mm -hmm. Kámo, však to by, čo by vzniklo? Však koľko šejkov by sa si... zakupovalo? Jo, jo, jo to by, by prakticky zakup... v futbol... šejci jenom. No. No jasné, protože teraz vybudovat tým je náročné. Potřebuješ lidi, potřebuješ šikovných lidí, samozřejmě. A trvá Francie, to hodně dlouho. A trvá to dlhšie, potřebuješ fakt projekt. Ale představ mm. si, prostě ukázal, bez regulací. Představ si veľa týmu bez regulací. Mm. představ si to ta čo by ještě možno on vystrajal, kdyby nebyla finančná fair play. Už to teraz vystrája. Mm. Ale bez regulací? Hmm. No, bez jak ty regulace ojebat, že No jasné, ale si tí je tí, prostě Uh, akože, to, klub vlastněný šejkom. samozřejmě oni tiež robia projekt, ale tiež možno někdy by uh, mali problém s finančnou fair play alebo s něčím. Hmm. A prostě mohli by oveľa viac nakupovať City. Oveľa viac nakupovať. Určite, určite, no. nerobili by, tak teraz 25 za deklana už nedoplatíme Arsenalu. Kámo, oni by to zaplatili? Dali by 150 a Arsenal by sa mohol po toto. Hmm. Čiže tam podľa mňa tie regulácie sú obrovské a do jako, že limitujú některé týmy, a hlavně týmy vegené prostě šejkami. Mm. V, v South Carolina League nemáš nič také. A víme, že ten ich, oni patria asi pod azijský, alebo nějaký ten asi azijský, alebo nemaký, alebo africký zväz. Neviem, do ktorého zvezu patří Saudská Arábia, uh -huh. ale prostě oni také, takú reguláciu určite neurobia. Neverím no, tomu. Určite ne. Ta jediná regulácia, ktorá môže trošku za, začít limitovat, limitovať, je regulácia na počet hráčov v jednom týme. Mm -hmm. že to bude fakt 8 a viac nebude moc nastupovat. Alebo nebude moc být zaregistrovaných. No jasně. Tak toto je šanca. Ale nevěřím tomu, že ten ich z Vespov, který patří a urobí uh, něco také, že no, tak nemůžete kupovat, dokým se to nevyděláte alebo něco Ne, to je samozřejmě nesmysl to ako se sedieť nebudeš. Jo. Mm -hmm. Ale víš, co jako je možná cesta, která jako by se mohla dít? Že oni teďka budou nakupovat dejme tomu tři roky Udělej už tomu nějakou výš fanbase, že ty lidi už si zvyknou to sledovat, a potom možná začnou řešit nějaké připojení někam výš. S tím, že budou očekávat, že potom přijdou ty regulace. Ale podle mě by bylo chytré, jako by biznisový krok teďka nakupovat, absolutně neřešit žádné připojení nikam nic. Udělat tomu jako nějakou nějakou fanbase, aby ty hráči zvykli tam chodit, aby to bylo normální tam chodit. A potom zároveň se během toho připravit, jak vlastně vydělat ty peníze, tak aby to bylo v pohodě i pro FIFU. A mm. možná potom začít nějak řešit tu Superligu, no. Lebo anebo určitě, to pre, určitě to pro nich bude jakože velké, hej, Saudská liga, že asi to budou teraz už v se sledovat masy, možná i ty okolité krajiny Saudská Arábie, hej, nevím, uh -huh. Katar, Oman, nevím, a tak. já si úplně v pohodě dovedu představit, že když bude hrát Mes, Ronaldo versus Neymar, já si ten zápas pustím, pokud to bude v dobrý čas. Já si po myslím, že budeš sklamaný tou úrovňou. Jo, jako je to možný samozřejmě, je to možné, ale, ale vidíme. Můžeme na tomu šancu, můžeme někdy streamovat na Discordě. Určitě, no. Jako, zápas. Že je, jako třeba, když bude, bude, hrát právě Al hilal s Nasrem, tak jako to je určitě zápas, na který by mě zajímal. Protože už to není jenom těch dvou hráčů, tam je spoustu dalších, víš, máš tam, a teďka nevím, kdo je kde, ale jakože máš tam prostě. V Al Hilal kážem, je máš je Savič, Kulibaly, Malcolm, Neymar, mm. Mitrovič, hmm. No a Al Nasr jsou právě ty Ronaldo. Oh, Mané, Mané. Teles, uh, Fofana, Brozovič. Hmm. Najednou Laporte. A jo, Fofana, vlastně jo. Mm -hmm. Jo, jo. Jako ale je Hali to. vlastně teraz nakupuje velmi dobře. to ještě není tak zajímavý, že máš tam hráče, který jakože jasný, Laporte, Ronaldo, Savage, Bomba, ale pak ti tam prostě běhá TS. Yes. No, jasně. Že, že furt je to první nějaká fáze, kde samozřejmě mnohem dál, než jsme si všichni mysleli. Mm. Ale furt je to podle mě hodně první fáze, že ty nejlepší hráči tam ani zdaleka ještě nejsou. A že podle mě příští rok to bude mnohem větší boom. Protože víš, už teďka nad tím třeba některý hráči přemýšlej, víš, a, a za rok až uvidíš, že to jako funguje, a řeknu si, ty vole, prostě ten můj spoluhráč, víš, prostě někdo z Bayernu, řekne, ty vole, ten prostě manek, který tady hrál s náma, jak teďka vydělává třikrát tolik, čtyřikrát tolik. No vlastně. Víš, a řeknu si, ty vole, prostě minulý rok jsem tomu nevěřil, teďka do toho jdu taky. Mm. Že víš, že ono to taky musí vybudovat nějakou důvěru, ta liga, i mezi těma hráčema. No to musí, no. Ale vravím, pr... že mi stále dostáváme mm. o tom, že stále nakupuju prostě iba čtyři týmy. Sem no, jasný, tam no. se uděje nějaký nákup do Etifaku, kde je vlastně Gerard, sem tam se uděje nákup do těch jiných týmů, ale mm. stále hlavně je prostě Al Hilal Al-Nasr, ale i Tihad. Ty uh -huh. největší prestupy. Ty menší týmy tak mě nakupují, ale podpisují uh -huh. zdarma. A když jsem rozprával, že ta medzera bude obrovská. No, ale počkej, al pamatuješ al si, pamatuješ si, co jsem říkal v tom minulém podcastu, nebo v nějakém z těch uh -huh. minulých, o tom, že dávají možnost přestoupit fotbalistům z Evropy z nižších lig a jít hrát do nižších lig do Saudské uh -huh. Arábie? Uh -huh. Studoval jsi to nějak, nebo ne? Ne. No, tak to asi. Napište nám klidně někdo do komentářů, jestli o tom něco víte nebo jestli o tom máte nějaký dobrý, kvalitní článek, kde je to nějak víc rozebraný, jak jsem říkal, jsem to viděl jenom na TikToku, ale viděl jsem to. A to, to byla nižší nějak... liga. Víš, to nebyly právě ty, tý... to Ne, ne já vím, já vím, jako, jako že to byly nižší úplně jako nízké ligy, to byly prostě amatérské jako ligy, ale že chtějí ten fotbal jako vybudovat, prostě právě od toho amatérského i od toho poloprofi fotbalu. Že prostě to není o tom jenom, že rvou do těch čtyř týmů, ale, ale že jedou a podle mě ty další týmy, co tam jsou, tak budou jenom následovat. V, myslím v první lize, víš? Že, mm -hmm. že zase je to jenom nějaká úroveň toho projektu, no. Víš, že prakticky Le... ten, ten tým, kde je Gerard, tak tam neměli nikoho. Teď tam přišel Gerard, já nevím, jestli už někoho mají, ale minimálně už se řeší první hráč. Tak mají Hendersona a myslím, že Musu Dembeleho. No, je, je jako jasný, nic extra kvalita. Ale, ale určitě věřím, že minimálně dalších 5-6 hráčů do toho týmu ještě přijde, dokonce přestupáku. Já jen povím, že například hodnota Al-Hilal, asi zřejmě ještě bez Neymara, nevím, uh -huh. je aktuálně 221 milionů. Uh -huh. Hodnota al Riadu je 6 milionů. Uh -huh. Hodnota al raidu je 8. Uh -huh. Al-Vehda 12. Altaj 12. A potom tu máme 12, 12, 14, 14, 15, 19, 19, 19, 24. Mm -hmm. Potom je Al-Shabab 41, Al-Etifak 45 a potom máš tu štvoricu Itihad Ahli Nasr Hilal a to máš 118, 150, 152, 221. Ale prostě, mm -hmm. ten skok, to, to je obrovský. si neviem predstaviť, čo sa mm -hmm. musí stať, aby prostě Al-Hilal, Al-Nasr, Al-Ahli alebo Itihad stratili body Spojím to s poslednými desetimi týmami. Kámo, to stejný, když se podíváš na kolik stojí prostě, nebo kolik je hodnota kádru Realu Madrid a Barcelony versus týmu na konci španělské ligy. Ako, a stále je úplně stejná Já rozumím. Já, já, Můžeme si to skválně porov, porovnat. To se klidně jako, po, to mě zajímalo, že týmy, který třeba minulý rok jakoby... Ale víš, ale, stále se si prostě pověř, ale stále si prostě pověš, ale stále si prostě pověš, že hmm. sú to nějaký španělský futbalisti a všeobecně asi taková kvalita je oveľa větší tej Žirony jako Alvehdy. Můj názor. Jo, pravděpodobně jako teď jo, ale seš na začátku toho projektu, no. No, ale vravím, že, že či vlastně mají vůbec oni ambiciu urobiť něco také, že vlastně vybudovat hmm. celou ligu, ale pokud narvat narvať prostě ty čtyři týmy uh -huh, a potom uh -huh. se budú snažit nějakou, vytvořit vytvorit superligu, alebo něčo? Uh, Hele, za mě vzhledem že... k tomu, jestli, jestli je pravda Kdyby to... si jsi a máš neomezené peníze, chtěl mm -hmm. chcel by si, aby si, já ja nevím, viděl, ako Al-Hilal poráža al hoci na dopánu al alebo chceš mm -hmm. vidět, jako Al-Hilal super Real Madrid. Tak já, ja, keby som šejk, tak snívám právě o tom, že by můj tým porážal Real Madrid. Určitě, určitě, ale ty nechceš, jako já, kdybych měl na starosti projekty té Saudské Arábie, tak bych určitě nechtěl, aby se stalo to, co se stalo v Paříži. To znamená, že ten tým je tak odstřelený oproti zbytku svět, zbytku uh, francouzské ligy, že to absolutně ani nemá smysl jakoby, ty týmy ostatní, aby s nima v úzovkách hráli. Mm -hmm. A tohle podle mě... Samozřejmě jakoby cíl nebo sen toho šejka určitě bude soupeři tady s týma týmama v Superlize, ale Superliga neznamená, že se zničí Národní ligy. To znamená, že ty budeš potřebovat mít silnou Národní ligu, aby mm. každý víkend ty týmy byly připraveny na to, že hrají nároční zápasy a potom byli úspěšní i v té jakoby superlize, takže podle mě je to jako jenom další krok, bude nakupování do těch jakoby ostatních týmů, samozřejmě to budou mnohem horší hráči, ale stejně tak jako máš prostě rozdíl i v Premier která je nejvíc vyrovnaná, tak je velký rozdíl mezi prostě první čtyřkou a poslední čtyřkou. Samozřejmě, jinak doplním, že vlastně rozdíl Real Madrid má hodnotu kádru skoro miliardu a Las Palmas je posledné 35 milionů. No, a to když si jako rozpočítáš na procenta, tak je to prakticky stejný poměr. Mm -hmm. Asi Plus ano. Plus minus. Mm -hmm. Akorát vím, že asi prostě máme trošku, hej, Žirona má 112 milionů hodnotu, že je vlastně nějaký pětý nejlepší tým v Zálské Karabíje hej, Žirona. No, jasný, no jasný. No. Ale, ale jak říkám, je to prostě jako start, no, jakože post, post, postupně věřím, že se právě budou, nebo spíš jsem si jistý, že se budou nakupovat i, i do těch menších týmů, ale z úro, z představou toho, že ty týmy jsou prostě menší. To znamená, že se tam nebudou nakupovat jako top hráči, ale budou se tam nakupovat prostě hráči, který, dejme tomu, jsou na úrovni třeba druhý poloviny týmu prostě v Premier League. No, ale, ale máš to. Je to prostě podle mě postupný jako proces, no. Uhum, určitě, ano. Určitě, ano. Máme tu něco z Discordu. Uh, toho Mbappého jsme ještě chtěli. No Mbappého. Jak to na teba zapůsobilo, že vlastně Mbappé stává? Přišlo to tak vlastně společně s Neymarom. Údajně mm -hmm. se do toho zapojil samotný Al Bape vlastně neabsolvoval vůbec přípravu s A týmom, trénoval ba s tým Bčkom, no alebo s hráčmi, kteří mají odjíst. Mm -hmm. uh, no a zrazu ostává, zamontoval se to do toho Dokonca dokonce se hovorí o tom, že by mal predložiť kontrakt. Uh -huh. S tým, že by tam bola výkupná klauzula do roku 2024. Bape už trénuje za týmom. Proste ako to na těba působí? Já ja osobně, můj názor, uh -huh. je to obrovská komédia. S obou stran. Jo, souhlasím. Úplně s obou stran, jakože jo, je to prostě komedie. Zajímá mě, jaká fa... bude ta výkupka. Že to vůbec podpíše? Jako to podepíše, samozřejmě to je další věc. Ale jako teoreticky dovedu si představit, že ta výkupka byla 100 míčů, tak asi jako chápu. Jakože i toho Mbappého. Mhm. Mm Zdenda píše, že aktuálně se píše, že něj predlží, akorát, že se vzdá lojality bonusu další rok. Okay. Nevím, za mě je to fakt je, je to hrozné, že prostě Já vám, je to, je to zmatek, každý rok se to rieší. Já vím, že tomu to bylo asi Mbappé, dá se ptát, že nevinně. Lebo on iba povedal, že nepředloží kontrakt. Ale mm. teraz zase, bylo divadlo. Hento, vyhodenie, blá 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 blá. A Mbappé si stále držal tu svoju hru, že prostě on se ostať. Hmm. On vlastně názor nezmenil, ale opět to byla jedna velká bublina, která se riešila a za mě to působí hrozně komicky už. Jo, úplně no, souhlasím. Je to, je to prostě, je to moc dlouhý, nata, natahuje se to, nikdo z toho není vítěz, jakože podle mě jediný vítěz je Real Madrid. No, já už ani tomu přestávám věřit. A teďka je samozřejmě jako největší by byla, kdyby tam nakonec nepřestoupil, no. To by úplná halus. By, by, by byl jak Kane na celou kariéru v Baříku. No, v péže, ne? Ty a kakás. pak by šel na, na konec, na konec kariéry do Bayernu. Mm -hmm. Ale jako fakt působí to neuvěřitelné komicky a tak toxicky a vrhá to pro mě zlý těň na na celé péže, že se to opět prostě řeší, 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 řeší. Nevím, já... No fakt je to extrémně vtipné. Jako... Já ja vím, že teraz už je prostě mediální svět, všechno je prostě prepojené a že ťažko něco umlčet a tak, ale však vyřešit si to bez takové mediální pozornosti mi to přijde, že... Já, já to nechápu. Já to nechápu. Já to se to schválně No jasně, já tomu prostě nerozumím. Třeba. Jako já bejt prostě... Ale víš, když o tom udělal tlačovku, uh -huh. když o tom rozprával veřejně, že sam musí rozhodnout do dvou týdnů a podobně, jako jo, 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 jo. na co? Ako pre nás, je to dobré, Víme, co se děje. No, jasný, ale jaký aký to vrhá prostě tieň na celý PSG a na To je kámo jak Laporta, vole, ktorej všem mluví, že jo. Tam prostě vole říká, jo, Arde, super, to by sme rádi podepsali. No a za týden ho vidíš v reálu, vole. No. Kdyby radši držel hubu, že jo. Nerozumím. Na, na, nehledě na to, že komentuje ty vole polovinu Evropy a hráčů, kteří jsou pod kontraktem s jiným týmem, že jo? No, co tedy veľmi páčilo, ako je... no, že prostě to je hráč jiného týmu, rovnako tak povedá i Guardiola, že to hráč jiného no jasný, týmu. No protože to je nějaký respekty, ty, ty, to, to nemají ani v Bernu, kámo, ani že, jako, že taky, ale jako nemají absolutně jako respekt k tomu, prostě nemáš mluvit o hráčovi, který není ve tvém týmu. Absolutně, to je prostě tohle. Jsem, no ale tak ono jako... Rozprával o hráčovi svého týmu, aby jsme opět sklzli do toho. Kdo? A, no, Kelajfi. No life, jo, ale víš, mluvím teďka o, o Laportovi nebo i o Bayernu. Prostě tak Laporta tam po každý volet na půl, půl roku mluví o Bernandovi, Bernardovi, o Messi stejně, a, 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 o Ardovi a nakonec stejně nikdo z nich ani nepřišel. Jo. Jednak je mm -hmm. to absolutní nerespekt k týmu, kde byli. A druhá věc je, že to ani nedotáh, jo. A, a, ani od Bayernu se mi to vůbec nelíbilo. Víš, že prostě chápu to jako menší tým, ale i tak prostě jako ví, že tam zase 16 prezidentů nebo kolik jich mají, tak se vole vyjadřují na to, že Kane přijde. Vole. <laughs> Jedného, ale. Jako jo, jako tempo. dobrý, ale ví, že v té radě vole, se na to vyjadřovalo snad 8 různých lidí. Vole. Každý mm. má samozřejmě jinou pozici, jo, ale všichni jsou vole v radě Bayernu. Mm. A prostě proč, dokud není váš hráč, tak držte kurva hubu ty vole. Není to váš hráč, až bude váš, tak se o něm mluvte. Mě, mě, tohle, mě tohle fakt jako vadí, já jsem rád, že tohle ty vole nedělá ten hák dokud ten hráč není podepsaný, tak kurva není náš. A, to prostě Mourinho tohle vždycky, jako, že on byl vždycky jako Magor Mourinho, že ví, že kecal na všechny, ale tohle bylo pravidlo, který prostě jako by dodržoval. No. A mně se tohle vždycky líbilo. Mm -hmm. Ale i vlastně o hráčů svého týmu asi v některých kauzách by si mal být ticho. A on bapem, jako o rozpráva do médií, že má deadline dva týdny? Jo, no. no. Nevím, celé to. Nevím, hrozné divadlo. Hrozné divadlo, no ale každopádně z hlediska někoho futbalu, tak je to výborná zpráva pro PSG, protože minimálně teda na rok mm -hmm. získali, dá se představit, další posilu. A mm -hmm. ten tým vyzerá velmi dobré na papíry. No, jako s Bapem remizovali. to je jiný tým, že jo? No, ale s Bapem to je to jako je rozdíl hrať s, s ofenzivnou trojicou uh, Dembele, Ramos, Asensio a s trojicou Bape Ramos a Dembele, hej? Tak to je jako pff. Velký rozdíl. to je skurvený rozdíl, jestli tam dáš Asensio nebo Mbappé, no. jasné. Takže jsem zvědavý na to. No a prvý, prvý, vlastně zápas oni remizovali s Lorientom, ak se nemýlím. Cením. A hráli hrali 4 3 Mhm. Hráli hrali 4 3, 3. A potom se o tom můžeme bavit, že či vlastně tento tým je na 4 3, 3 ale tak to už... Není, ale oni nemají žádnou koncepci a zase to je furt to stejný dokola. Hmm. Možná jdu teda zbudovat koncepciu, 3, 3, 3. koncepciu na 4-3-3. Prosím? 3, jdu možná vybudovat koncepciu na 4-3-3 ponovu. A vzali Ugarteho tam. No. Bomba. A myslím, až od prestupu Ugarteho, až když přišel Enrique. Jo. Kámo, jo. No, možná. Přece koncepce třeba, za rok. No právě, to je zase koncepce, vole, a pak mi a bude nová koncepce, protože... Je to absolutně tragický. jako celá Lukas Hernández Ľavíbek, Škriňar, Danilo Pereira Hakimi, Vitiňa Ugarte Emery, Asensio Ramos Lee Kangin. No. Toto ich tým. To je extrémní síla. Ty vole. to je... No... Prostě Paříž jsou komici, ty vole. Kamo s těma prachama, to, to jsou tak neschopní lidi, co dělají v Paříži, tak neschopní lidi, že za 10 let nejsou schopní vybudovat konkurenceschopný tým, ty vole. S těma prachama, co mají. Jako ty lidi, podle mě, co tam jsou ve sportovním úseku, tak jsou úplně neschopní, jako. Mm. To je za mě to extrémní ostuda, že... A víš, a to si řekneš, že třeba ty vole ten nákup třeba toho Renata. kam jí prodejtka parade se za 4 miliony, ty vole. No, a je zřím Paredes jo. Renato Sanchez. Renato Sanchez taky kámo. A to je prostě hráč, který před sezónou přicházel za nějakých 35, prakticky ani nehrál. A teď odchází vole na hostování s nepovinnou obcí na 15. Ty vole. Ale je tam povinná obcí, jako dohra nějaký počet zápasů. No, no jasně, a jak odehrá jako počet zápasů a hlavně za tu cenu by ho podle mě vzali, kdyby se zranil ty vole. no mm -hmm. jasně. Jako za 15. To je fakt jako výsměch prostě úplně. Souhlasím. Takže je, je jako úplně naprosto tragický to, jakým způsobem funguje Paříž. To je úplně hrozný jako za mě. Mm. Uvidíme, jak se teda bude nadále dělat. Najdete nám do komentáře, čo hovoríte vlastně na přestup Neymara a na zotrvaním Mbappého. Já, aby jsem to nějak zosumarizoval v jedné větě, tak přestup Neymara je určitě velká věc, jako byla Luky očekávaná, ale je to prostě velká věc pro Saudskou Arábiu. Neuvěřitelný plat a dobrý deal pro že musíme to povedať. Mega, no. no A otrvaním Bapého je prostě jeden velký cirkus. Minimálně s tím, co se dělalo, co se dostávalo vlastně na povrch, to je prostě fakt komédia. No. Ta hmm. komédia. No a streamujeme zápas Al-Nasr, Al-Hilal a Al-Nasr, al Itihad. <laughs> jo, a vlastně teďka o víkendu pro vás, co, co jste na Hero a co jste na Discordu, tak teďka o víkendu se hrajou dva zápasy. Hraje se. Tottenham United a Newcastle hmm. City, tak oba zápasy budeme streamovat uh, na Hero na Discordu, takže kdo jste na, na Hero a třeba ještě nemáte Discord, tak se určitě udělejte. A ten Discord už je jakoby pro vás za free, jo? akorát, že tam mají přístup jenom lidi, co jsou jakoby na Hero, všechny odkazy a všechno je, najdete normálně na našem Hero v připnutém příspěvku. No a budem streamovat, Velko ty tady ale nebudeš asi, veď? <coughs> Nevím, možná ano. OK, OK, to jsem i nečekal, tak jo. A s tím, že se mnou tady bude určitě Lubo, protože on přijde ke mně, takže my budeme na ten zápas koukat u mě. Takže na oba teda. Takže. 18.39 však. Tak si myslím, že to zdá. Jo, myslím, že jo. Já si teďka nejsem, jistý, ale myslím, že to je nějak takhle večer. 18.30, 21,00 Jo, určitě to je teda. se v sobotu nehrá. Dobré, jo, alebo určitě je to evropského času 18.30. Jo, jo, určitě, no. určitě. OK. Myslím, že se mi to podarí, ale já ja si teďka takhle a můžeme zatím prejsť na hero, kde teda mm -hmm. ideme rozoberať přestupy. Uh, prestupy. Veľa, veľa prestupov, aby som takto zhodnotil. Mm -hmm. Konkrétně tam sú prestupy do Saudské Arábie, neprestup, uh, Meguaira, Hostování Kepu Kaisedou, co asi celá Chelsea to něco neobřikl, něco se tam děje, takže toto ideme právě teraz rozoberat na Hero. Tak jo, mějte se krásně. Uvidíme se na Hero. Ahoj. Ahoj.